Nová pec. Tady dneska nikdo lyžovat nebude. Ani já ne. 731 metrů nad mořem. Po sněhu ani památka. Jsem na Schwarzenberském plavebním kanálu. Jistě Rozbach. 849 metrů nad mořem, asi 5 km od Nové Pece. Sněhem je to trochu lepší, ale na běžky to pořád není. Uvidíme snad trošku vejš. Do Stožce je to pozelené asi 16 km. Tak kousek od Plašného jezera. Tady je to se sněhem v pohodě. Je sice takový mokrý, ale jet se dá bez problémů. Do Stožce je to 14 km, tak uvidíme, jak to bude vypadat dál. Stožec. A nezasníží a nezasníží. Knížecí pláně. Tam někde dole je bodová voda. A tady je moc příjemná hospůdka. To je směr na Bučinu, Modravu a do Prášil. No pojď.